Jmenuji se Steve Beckley, jsem sportovec, hodu oštěpem závodím již 15 let. Největším úspěchem mé kariéry jsou medailová umístění na vrcholných světových závodech, hrách Commonwealthu, mistrovstvích Evropy, světa a olympijských hrách. This happened a few moments ago. Steve Beckley down in third place. He was the last thrower of the competition, and the big man did it in sensational form. That yellow line was at 80 meters. The white line was the leading throw so far, and even his fellow competitors said we cannot live with that. One of his greatest... Na mnoha závodech jsem dosáhl úspěchu až v samém závěru soutěže. Moji soupeři v té chvíli již nebyli schopni reagovat na mé zlepšení. Změny v umístění v samém závěru závodu jsou charakteristické pro mnoho sportů. In the end, there was only one thrower in it. Steve Beckley winning by over 4 meters. His best, can you believe it, at 32 years old, since 1992. Brilliant. Absolutely brilliant. Dobrý výkon předpokládá dokonalý rozvoj speciálních schopností i dovedností. Rozvoj speciálních dovedností vyžaduje vybudování solidního obecného základu. Představuje to mnoho práce v rozvoji síly, rychlosti, odrazových schopností a mnoho hodů s různým náčiním. Předtím, než sportovec v tréninku začne používat speciálních cvičení, musí být dobře všestranně připraven. Nízká úroveň obecné kondice může být příčinou nestabilní výkonnosti v průběhu sezóny a často i důvodem zranění. Mým úmyslem není pouze prezentace nových cvičení, ale chci vás inspirovat, naučit přemýšlet nad tím, co děláte a proč to děláte. Přestože cvičení předvádí oštěpař, nejsou určena pouze vrhačům. Tímto filmem chci ukázat cestu všem, kteří chtějí zlepšit svoji kondici. Svaly potřebujeme připravit již před vlastním zahájením cvičení. Zaměřme se na ty skupiny, které zatěžujeme hned v úvodní fázi tréninkové jednotky, ale nezapomeňte, technicky správně. Jedním z nejdůležitějších úkolů kondiční přípravy je rozvoj funkčního systému, který zajišťuje dokonalé prokrvení svalového aparátu, jeho energetické zásobení a podporuje i regenerační procesy. K optimálnímu rozvoji aerobních schopností dochází při dlouhodobé činnosti odpovídající intenzity. Maximální efektivitu tréninkové jednotky můžeme zajistit jen dobrou organizací.
Pestrý program musí být zabezpečen tak, aby jednotlivé činnosti na sebe navazovaly a tím zajišťovaly potřebné zatížení. Dobrou přípravou si dokážeme zajistit odpovídající fyzickou aktivitu v trvání 1,5 až 2 hodiny. Už jen samo rozklusání musí trvat minimálně 20 minut a to je poněkud jednotvárné. Proto se snažím prokládat běžecký stereotyp řadou jednoduchých cvičení, která mají význam pro rozvoj koordinace a působí pozitivně i jako cvičení kompenzující jednotvárný mechanismus běžeckého pohybu. Navíc jsou tato cvičení přece jenom náročnější než pouhý jogging a proto i tepová frekvence se snadno zvedne na potřebných 140 až 170 tepů. Ale pozor, sledování tepové frekvence je vodítko pouze orientační a v podmínkách, ve kterých běžně trénujeme, musíme tento údaj srovnávat se subjektivními pocity. V úvodní části je velmi důležité najít optimální tempo běhu. Vysoká intenzita nás vytrestá sama, na druhé straně musíme také kontrolovat, abychom nebyli příliš opatrní. Tepová frekvence 120 až 130 tepů za minutu signalizuje spíše úroveň regeneračního běhu než žádoucí zatížení, které musí rozvíjet fyziologický potenciál sportovce. Pokud nám stačilo před úvodním aerobním cvičení protáhnout jen svaly, které se podílely na vlastním pohybu, náročnější úkoly dalších cvičení budou vyžadovat dokonalejší přípravu. Tato cvičení všichni znají a rozcvičit se umí, a tak bych chtěl jen upozornit, že na některé partie zapomínáme. Je zvláštní, že se většina sportujících zaměřuje na protažení zadní strany stehen a zapomíná na daleko důležitější stretching přední strany stehen. Jejich nedostatečná elasticita je příčinou mnoha potíží. Jogíni tvrdí, že rotace je základem zdraví, tak se ho snažme chránit. Hlava je kormidlem, které řídí pohyb, proto ji musíme udržet ve správné poloze. Nezapomínejme na šíjové svalstvo.
Tam, kde rozhodují tisíciny vteřiny o úspěchu, je technická dokonalost i těch elementárních pohybů nutná. Nízká intenzita cvičení, která je charakteristická pro tuto část tréninkového období, nám dovoluje dokonalou kontrolu. Množstvím opakování si správný pohyb zafixujeme a plně automatizujeme. Stálé opravování technických nedostatků ze strany trenéra a soustředění sportovců na dokonalé provedení odpoutávají pozornost od monotónní dřiny. Naučili jsme se vše technicky správně. Automatizovali jsme každý pohyb. Umíme si však s těmito pohyby hrát? Dokážeme cviky kombinovat? Provádět v různém rytmu? To se teď musíme učit. Od prvních kroků na hřišti se snažíme vyvarovat jakéhokoliv stereotypu, který mění trénink v otrockou práci. Během všech druhů cvičení měníme rytmus pohybu, rozsah, jejich kombinaci, včetně změn polohy paží, zátěží a podobně. Jen tak vytvoříme rozsáhlý zásobník pohybových dovedností, který nám umožní učit se nové a složitější prvky. Sportovec však musí být na takovou tréninkovou jednotku dobře připraven. Musí vědět, jaký je její cíl a jakou cestou se k němu dostane. V předcházející kapitole jsme učili své tělo poslouchat naše pokyny. Řada sportovců se domnívá, že jsou již dokonalí a usnou na vavřínech. To je nebezpečné, protože v tom okamžiku sklouznou do stereotypu. Ale dalším zvýšením fyzického potenciálu, v tomto případě ukazuji atypické formy zvýšení svalové síly dolních končetin, se rozšiřuje prostor pro činnost na nové, kvalitativně vyšší úrovni. A pokud takto postupujeme, ten okruh tréninkových možností se nikdy neuzavírá.
Charakter kondičního tréninku se prolíná celým spektrem pohybových schopností. I rozvoj dynamické, odrazové síly musí být postaven na široké základně velkého množství opakování, řazených do formy kruhového tréninku nebo opakovaných sérií s nízkou intenzitou. Musíme pamatovat na stálou kontrolu dokonalé techniky.